CityXy na Fresh Radio. Ano, takže přátelé, já se musím na něco zeptat tady Vavy, který je vedle mě. Vy, kteří nás sledujete přes nějaké onlineové platformy, tak můžete vidět, že Vava má na sobě kravatu, přišel v obleku, je krásný, je nádherný a já se ho chci a musím zeptat, Vavo, proč jsi krásný, proč jsi nádherný, proč máš na sobě kravatu, bílou košili a tmavý oblek, proč se to děje, my to chceme vědět. Já mám na sobě kravatu a tmavý oblek proto, a boty, protože mám i boty? Divadelní zkoušku a po té divadelní zkoušce moderuji jednu akci v rámci Evropského dne handicapu. Víš, jaký mám handicap? 47,3, ale to je golfový, to s tím nemá nic dělat. A já myslel, že to je rozměr tvého nádobíčka. No tak to bych nebyl tady a točil bych nějaké věci s Rosenbergem. Nicméně, přátelé, k tomu handicapu, kdybyste mě náhodou potkali na golfovém hřišti, tak mi podarujte jeden míček, protože já určitě každou ranou nějaký ten míček ztrácím. Nicméně, to je jedno. Pojďme, ztrácíš balonky? Pojďme ke 4. říjnu. Mě to připadá velmi zábavné. Představ si, že je rok 1582. Ano? A papež Řehoř 13. Ano? Zavedl v Itálii, Polsku, Portugalsku, Španělsku gregoriánský kalendář. Takže co se stalo? Nevím. Po 4. říjnu následoval 15. říjen. Výborně. Že jsi měl plánovanou dovolenou a já mám dovolenou. Ne, nemáte. Já mám dovolenou. Nemáte, my máme nový kalendář. Ano, já věřím, že katolická církev v historii vždycky dokázala spoustě lidí udělat velkou radost. No počkej, já jsem ale ještě neskončil. Představ si, že v roce 1423, tedy pořád se bavím o 4. říjnu, král Zikmund Lucemburský zastavil Moravu v Léno svému zeti Albrechtu Habsburskému. Oni s náma kšeftovali, ti pražáci. Už tenkrát. Jo. Jak zastavil Léno, nás se nikdo neptal? Jo, myslím, aby pražáci tady do Ostravy dovezli pořádný koks, že? Tak prostě... Já myslím, že vozili lecos. Koks ještě ne, ani na Ostravsku. Ostrava byla taková vestička, no jak vestička, ona byla, už tady už se pořádali trhy díky Karlu IV., ale to je to... Víš, já mám spoustu vědomostí, které mám úplně k hovnu. Že se to snažím občas někde vyventilovat. Já myslím, že naši posluchači, jestli něco potřebují, tak opravdu tvé vědomosti. Že? Víš ještě nějakou hrozně zajímavost z historie Ostravy? Ano, z historie Ostravy ne, ano. Ale dneska slaví narozeniny třeba Vašek Neužil. Kdo? Vašek Neužil. Kdo? Dobře, slavnější herec než ty. Dobře, a o něco lepší. Jo, Vašek, já vím, Vašek. Kdo to je. On hrál toho. Ne, to nebyl on. Emila Zátopka. Emila Zátopka, a kde kdo, prosím tě? Hrál. Kde Emil? Emil Zátopka, to je jedno, to je jo? Prostě nejslavnější. Čo? Atlet. Atlet? Atlet. Přes co skákal? Výborně, děkuju. Ale ještě třeba narodil se, víš, kdo se narodil? Kristus, pán, ty ta písička Ladislav Pešek. Já s písničkou jdu jak ten ptáček. Obušku z pytle ven. Prosím vás, prostě to, co já každý večer, když přijdu domů, říkám obušku z pytle ven. Pusťme prosím písničku někoho, kdo zpívat umí. Děkujeme. Fresh.